Dvaj motory. I prawy. Pozor. Teď. Máme tu posledních 5 závodníků. Kočárky na něj. Jeď, Patriku. Běž, přidej. Máme tu poslední 4, takže kdo vypadává, ten nebude mít bod, ale ostatní už ho mají jistý. Ne, 5, Pastor. Běž. Dobře, Patrik. A máme tu poslední 1, 2, 3, 4. Ulička, dožene bráchu nebo nedožene? Běž. Dobrý, Kulička. No, dobře. Jsou tam 3. Body. A kdo to dotáhne na nejvyšší body? Lentilka získává 1 bod. Pamatuj si to. A Kulička běží. Nevzdává se. A Patrik Lenz se taky nevzdává. Třeba ještě doběhneš, třeba mu dojdou síly. Pojď, Kulička, pojď. Aj, kočárek! No, skoro mu jel. Kluci, nevstupujte teďka na trať. Jej, Kulička, to hrožineš. Otoč se. Pořádně. Ještě kousek. Já to tam skoro viděl. Kulička! Kulička, to dá! Kuličko, pořádně, rozebrám. Jasný, hezký. Oba dva.